Ahoj všichni! Je zde další část ze série instruktážních videí společnosti Autodoc týkající se výměny autodílů. Před zahájením sledování videa si zapněte titulky. Děkujeme. Nástroje, které budete potřebovat při výměně. Nepropásněte naše nová zajímavá videa. Klikněte na tlačítko odebírat a na ikonu zvonku. Nové video zveřejníme každý týden. Zajímá vás tento produkt? Všechny odkazy naleznete v popisu. Nezapomeňte se přihlásit k odběru. Pro více informací si přečtěte popis pod videem. Děkujeme za shlédnutí. Pokud se vám video líbilo, napište nám o tom do komentáře. Sledujte naše stránky na sociálních sítích. Jsme na Instagramu, Facebooku a Twitter. Všechny odkazy naleznete v popisu.